Ahoj, zdraví vás King od 16. dílu ze série Days Barrington. Vy jste měli možnost během toho Dayska vidět novou brazilskou telenovelu, jak King hledá svíčku. Já mám pocit, že teďka budeme mít argentinskou telenovelu a to, jak King s Goosem hledají BBB knížku, tak na to jsem hrozně zvědavý. No a dnešní den budeme vlastně prozkoumávat malý městečko Witten a potom pár takových samostatných domků v lesech, což bude v noci, to bude taková první nočka. Takže se pojďte podívat, jak to dneska všechno probíhalo. No, psa jsme nakrmili, necháme ho tady. Bych nezabíral zase zbytečně moc místa. Tady ten stan nejde postavit. Ten jsem prostě nikde... Pozor! Vždycky problikne jenom někde na silnici. Prostě, no podívejte se. Vyšel mimo silnici. Jo, jde. Tak je to dobrý, tak ho zatím dáme sem. Super. Tak to bychom měli, tak to se aspoň vyprázdníme částečně auto, objevujeme nové, tohle to vypadá zajímavě, jak to visí ze zadku ten bagl. Jo, ještě by se mohl opravit, koukám ten stan. Nějaký děratej chudák. Výborně, a co? Vchod? Jo. Jako novej. Tady nejsou kanistry. Tady jsou ty knihy, ale to pozor. Letos pozor. Čau. Nadar. Co je? Nic. Sám se sebou. Cože? Si povídáš sám se sebou. Ne, já nahrávám. Aha, že jsi předsálý, víš? No protože tady není Dexon, aby tě přehodil, tak aby si za mnou mohl, víš, jako. Já jsem si taky říkal, že jsem uměl blbec říct, aby ti dal práva, no. No, přístup ke mně, jako. Já jsem myslel, že tady bude, že mu to řeknu. Tak co ho našel? Já jsem tady přesně 8 počkej, minut. Počkej, Kingu, co? Jo, dobrý, pohodě. Já jsem se zrovna chystal teďka, já jsem, jo, ty jsi tady na autě, teďka ti zrovna jdu vykrát auto, člověče. No, tohle to hledám. Pojedeme tvým do města, nebo pojedeme mým? O co tam klidně mým, to je jedno. Musíme tvým, protože já nemám palivo, víš, takže, ale počkej, já jsem to mám začal přikrývat. Já jsem si chtěl vzít právě kanistr, že pojedu na to, natankovat. Knížku si sehnal? Teď jsem tady 8 minut, já jsem od té doby, já nevím, se... já jsem nemám. Nevím, jestli tady se ještě neběhal včera. Ne, včera jsem šel spát, jsme končili pozdě. To jsme dokud no, udělali. To je pravda. Takhle běhat. Byl jsem tady ještě chvíli, ale já jsem rozebral všechny ty věci. Jo, přestěhoval jsem to, takže až teďka pojedeme, jak tě seznámím. Takže tady je tvoje vejtřaska, tady je moje vejtřaska. Vlajka zůstala na místě, počkej, máme tu vlajku. Jo, je jo máme ji tam, jo. Tady jsem postavil ten automobilový stán naproti tomu domku. A teď, když zastavíš, tak se mi přistojíš, tady vpravo je postavený za tím stromem ten velký stán. Tam zatím není nic, v tom modrém je zase jídlo, léky, tady v tomhle tom u baráku je dřevo, to je plný dřeva. A auto zastav, já ho přikryju, kdyby já do přišel, tak se není zlé. Já jsem si ho právě odkryl. A vyber, kam pojedeme, protože nebude teďka restart někdy, teďka bývá restart, ne? Za hodinku. Chceš dělat teda letiště, nebo budeme hledat? Budeme na to letiště. Ojojoj. A jdeme na letiště, no. Ale do prčic, nechci ti kontrolovat puls. To je tvůj problém, tvůj puls. Takže letiště, jo. Já bych se stejně potřeboval ještě vyspat, ale... No, tak se vyspí, tak zastav. Je to v pohodě, já jsem vyspanej. Jinak pro tvoji informaci, dneska jsem právě dneska nebyl, protože jsme měli už nahraných hodně těch záznamů, jako. Tak jenom pro tvoji informaci, dneska jsem dodělal 15 díl, ale
dneska vyšla jednička, dneska je 26.6. a vyšla jednička, že jo. Já jsem viděl, no. A já už mám 15, takže mám 14 dní fóra dopředu, takže klidně můžu i vegetit a nemusím dělat nic, nějakou dobu. Jo, ale restart za 45 minut. No, no tak to já bych tu se na to vykašlal, ale já bych chtěl něco menšího. Jo, tak pojedeme tadyhle do nějakého města. Já jsem si právě říkal, že bude restart. Akorát to ví. Restart je době nastavený, ty vole, dávat ho na 10. večer. Na tě restart, musíme říct Dexlanově, to dá přehodit třeba na 7. nebo 8. hodinu. Já nevím, po kolika hodinách to má ten restart. Ale já mám pocit, že je pak ve 2 hodiny v noci, to je kolik je teďka, bude 9? Po 4 hodinách tím pádem. Ne, to je po 5, to právě nevychází. Teda. Ne, teď je bude 10 na restart. Jo, aha, vidíš, tak já jsem úplně ztratil přehled. Děláš švadlenku, jo? Jo, jo. Všechno páskuju, lepenko. Jo, tak já jsem se teďka zpravoval boty, jinak já jsem, tak můžem? Já jsem jak kluk ze žurnálu, z magazínu. Počkej, jak se kouknem, kam pojedem, co? Ale já nevím, jestli do toho West asi nepojedeme. Ale a co zkusit do toho? Můžu zkusit Barrington? Nebo no. Kam by si chtěl? Tak Barrington, tam to bude potřeba víc času než do restartu, ale tady ten, byl si v tom Vicundu, nebo co to je, Vicent? Vicent. Tady hnedka, když pojedeš přes most směrem jako by na... Ne, no nevím, nepamatuju. No tam jsme byli jenom s tím autem, ale můžeme tam zajet, jako proč ne? Jo, mohli by... Počkej, s autem jsme byli, a s jakým autem? No, když jsme tam hledali to místo, tak jsme to tam jenom projeli. Jo, takhle, no, že bychom se podívali po něčem menším. Potřebujeme ještě něco akutně, nutně, nebo nám stačí jenom ta knížka? Nebo nám ještě něco chybí? Ale nevím, jako knížka asi stačí, možná... Boudu, kdyby si našel boudu pro psa, jo, kit, tak to chci. No, to je jasný, to se dá k baráku, to je jasný. No, ještě jedna pravotočivá, budeme tam. To tady, tak to necháme tady u cedule, vezmeme levá, pravá. Začátku, asi jo. Tak to tady zastav. Když seš nalevo, tak vem levou, já to vezmu pravou. Dobrý den. Přepadový komando, jdeme vás vykrást. A cože hledáme? BBB knížku a... Co, no, řebíky, takové věci můžeme brát, že jo? Jo, to asi jo, no. Je i70, konečně jsem ji našel. A zachovalou, člověče, já nemám zásobníku. Jo, to... Jasně. Krumpáč nepotřebujeme. Ne, hele, to vůbec, ty věci vůbec neber, to zabírá zbytečně místo a nepotřebujeme to. Máme všechno ve vejtřesce. A vlastně krumpáč se dá opravovat, pilky se dají opravovat, jediné, co se nedá. Stavitelný klíč máš, nebo chceš ho vzít? Ale nevím, asi nemám. Tak já ti ho vezmu. Ježiš, čím já budu střílet, ty vole. Já ti můžu dát, já mám Winchesterovku sebou, jestli chceš, jako náhradní zbraň. Ne, já mám ještě tady tohle. Drát asi jo, vej. Dráty ber vždycky, v každém případě, jak ostnatý, tak normální. Za prvé je to dobrý zdroj hřebíku a za druhý ty ostnatý já pak chci využít na plot. Jo, je to možný, že už mě zase flákli, vole, a teče ze mě krev. To je neskutečný, vole. B1 neberu, sice to je na 9x19, to máme jaký nábojů dost, ale... Že bych jí vzal, ať máme, když tak můžu vystřílet ty, na ty zombíky, jasně, já jí vezmu, ať můžeme střílet těma 9x. Tady u toho je zásobník. Aj. Opravíme a... Já jsem se nějak ztratil. To se otočilo to mě, jo takhle. Aha, ono to je tady do téčka. Já jsem si říkal, že proč tady netě nevidím, ale ty já jsem selek. Co to máš za zbraň, ty to jsou zvuky. To je to SKS. Aha. Jo, tady tohle je slepá, já už vím.
Ajaj. Někde slyším kamarády. Za mnou tady chodí takový ten pomalej, to já ho střílet nehodlám, protože... Je zbytečně moc nábojů. Ježišmar, tady je policajt, já jsem si ho nevšiml, že to je fízl. A kdyby jeden do prčis, tak teď jsem si to pěkně pokazil. Úplně sám, já jsem si nevšiml, že jsou tady poldové. Zvládáš? Jo, v pohodě. Já jenom musím... Když tak já... křič, kdyby byl fakt jako... Dobrý, v pohodě, není problém. Jo. Dobrý, v pohodě. Uf. Brokovnice, ta domluví vždycky každému. Jo, to jo. Já jsem si přišel, šel jsem na něj s palicí a myslel, že to je civil, že ho vezmu jednou ranou. A on se z něj vykluval policaj. A pak ještě přiběh jeden. Se další pistolka, já to pozbírám, uděláme si potom sbírku. SSGčko 82. Nechceš. I s optik. Já jsem v klidu. A to pak zlikviduju. A s tím jsem nikdy v životě nestřílel. Nikdy jsem to nepoužíval. Ty tam máš druhou světovou válku, ne? Trošku. Jako nic velkýho, ale... 5,56, 45 náboje. Já sbírám náboje všechny, pak co nebude potřeba. Tak to rozdělím, nebo rozstavu. 5,56 je zrovna ber, tak. Jo. 7,62x39 a 5,56 jsou jasný. Jo. Tady jsou garáže. A ostatej drát berem. Ne, jinak obyčejný dráty nejdou osnatý, můžeš tak stakovat na sebe, jo? Myslím po dvou. Já jsem dobek tady někam na konci cedule, tyvo. Já jsem u policejní stanice. Co teďka někde v centru, netuším. Ještě jdu první patro. Světlice neberu. Vždycky na začátku další SSGčko, 133 je tady. Tady někdo byl, tady dá se najít papír od nábojů normálně, nebo to někdo? Nemyslím si. No, takže tady někdo byl. Co to je tohle? 9x19, no vezmu je. Takže tady zase paběrkuju. Vezmeme kvůli munici. Je tak pod boukačku, ty ho nemůžem najít. Já ještě přemýšlím o tom, jestli si nemám vzít policejní hadry. Ty jsou taky nízká izolace, ale já nevím. Ale to vypadá blbě, to je jako jí. No, nejsou nízká izolace, jsou střední, myslím. Jo, tak tady jak byly poškozený asi, tak to ukazovalo nízká. Když jsou poškozený, tak jo, no. Ty, ono to, já si myslím, že to je malá vesnice, ono to je velký jako Kyjava. Tohle je obrovský, no. Tyhle 50. nabíječka, vole. Šperhák chceš vzít, já ho nepoužívám, nikdo ho nemám používá. Na co, nevím, co bych si dělal. Ten ochranný kufřík v perfektním stavu mám, zelený. Nemusíš už. Nepotřebuješ. Já jsem tady u té policejní stanice to prošel, ty jsi tamhle, už tě vidím. Kde najdeme knihu s hajzlovskou 30 minut resta? Ne, jestli se objevou i v barácích jako, nebo... Já jsem jí, myslím, i v baráku našel, no já chodím i občas tady, tak to počkej, tady by mohla. Eventuálně.
To, tady to jako, já nemám rád ty velké města, protože tu je strašně moc nahledání místností, pater. Já mám radši vesničky, víš, 10-15 baráčků, víš, že to proběhneš, že jsi nikde nic nevynechal. Ale tohle já to mě... Já pravdu, tak já jako do těchto z těch baráků vlastně ani nechodím. No já taky právě, já taky strašně rád chodím do baráku. Do těch městských. Další oboje. Winchesterovka. Tak 10 minut před restartem se vrátíme na bejsku, ne? Aby jsme vyložili věci, aby jsme pak mohli jít. Tak tady budeme lutit. Kolik bylo? 30 minut? Takže máme 20 minut na lutování. A ještě bude, že bude tma, že jo? Jo, vlastně bude po restartu, viď? No tak to by bylo dobrý najít knihu, aby jsme mohli dělat... Mohli tam začít něco kutat, no. Aby jsi tam, že bychom udělali aspoň blueprinty, abych to pak mohl stavět, no. Ajaj, tady jsou zombajzové. No nic, já se s těma nebudu dvakrát dohadovat. Tady je ten obchod. A mě ty pomalý jdou jednou ranou brokovnicí do hlavy. To tak jako... No, tady jsem já teďka, ty bychom tady oba dva na stejném místě. No tady přišli, no. To jsme sešli pěkně. Já nevím, co si procházel na té půste. Víceméně asi všechno, jenom ten střed těch baráků, jako... Mě to nebaví tam dovnitř chodit, tak tam teďka jdu prolítnout někde tady. Mezi těma barákama, jestli nenajdeme něco. A zkusím... Studně tady je. Jo, já nepotřebuju vodu, ale nemáme ani kanistra, mohli jsme jít do kanistru, tam už je zbyteček, já jsem dolil do aut. Ale to je v pohodě, to máme všude kousek, takže jako... Tak, já teda zkusím vzít nějaký ty baráky, ale teďka už to... Mě tady jako seženeš jsem... hrozně moc, já jsem, co jsem, uhasičárny asi možná. Dexlan, vidíš. Čau, Dexlanku, ahoj. Nazdar, panové, co vy v tomhle kanále? No, protože já jsem hrál, nahrával a Gus přišel, že jo, tak já jsem mu nemohl ho přehodit. Já bych potřeboval, ty mu nemůžeš dát přístup, aby mohl ke mně napřímo. Můžu. A můžeš mu to prosím tě dát? Může. Ale ty ho, ty, aha, ty ho nemůžeš před to vypínat, nahrávat. No, když nahrávám právě, no já jsem nahrával, takže... Hele, jako to ne, ti tam do toho nepolezu, ty to víš. Když není potřeba. Tady je modrý golfík, ty vole. Já auto nechci, máme auto. Jaký ne, já jenom říkám. Máte čtyři auta, ne? Co? Že máte čtyři auta. Máme čtyři auta, ano. Není potřeba víc. Tak má já přehled, jo. Já vím, všechno vím. To, to si člověk připadá, jak to... Jak tam King ze sudu bral dřevo. Jaký dřevo? Včera než si skončil. Tě pozoruje, bo. Aha. Já jsem včera byl jako administrací. To je stalker, co tomu říkám. Ne, ano, stalker. Já jsem včera testoval ty skryté oblasti, jestli se tam objevuje to, co má. Ale budeme dávat taky dohromady chemický hadry, takže když najdeme něco... On teďka jich tady mohl vzít mraky. No, ale bychom potřebovali dva komplety, že abychom měli. Na pozdější dobu, tože... Jestli jsem... Hasičárně, myslím si, že já bylo, jsem hasičárně teďka, já tady jsem, právě tady jsou jenom rukavice, ale... Akurát, co jsem to jsem chtěl říct? Někde tam byly boty. Do signální pistole vezmu na světlice. Mám. Mám vás přehodit do toho kanálu? Jo, klidně. Klidně můžeš. No. Takže postupně. Mě tam přehoď a Gus, ať si tam vleze sám.
Já no, nahrávám, jestli, jestli mu to... Já on mě nahrává, on nahrává, no, tak já vás tam to padlo. Jo. Tududum, jak to zaplnilo. Jo, tady jsou boty, jsem to říkal, jestli tady nechal. Dobrý. Já? No, jestli jsi zase černý, tak tady byly boty. Já jsem nahoře, já to prozbírám, tady mám kalhoty chemický, jo, díky za přehození. No, jak jinak spokojení s mapou? Já dám se líp. Ale mapa je super, jako. To je úplně něco jinačího, než prostě, víš co, ono, i kdyby to bylo cokoliv jiného, bychom hráli, co neznáme, tak je super, že jo. Pokud znáš ty mapy... Jinak Kingovi to... přelož ta cedule, ten, že potřebuješ pro vstup ten tu punish kartu, jo? Nějakou, no, když tam, nevím, když tam co, objevíš co to bylo? Ceduli, tak bez ní... Nějakou bez kartu musíš nesmíš. Najít, no? No, děrný štítek si říkal, ne? No to je, jo, ano, děrný štítek. A slyším, jo, to, pozor, to... pozor, pozor, tady se zrodil zombájs přímo u mě, hajzlek. To je velký, to máš nějaký přerostlej, ty, no. No, to jsou, a ten mě hnedka sekl na poprvé, ty. On přímo před ksichtem se mě. Normální zombík? Ne, takový no, ten o hlavu vyšší. Takový ty velký, jak jsou, takový. Oni jdou i blbě umlátit, ale... Já jsem už na ně narazil na masku 2150. Nevím, to je mutanti, jo? Malej, jo, tam bacha vedle tebe malej. Ty vole, kde se to tady bere? To ta je rychlá. Kurva. Ta malej. Tak to... Ty vole, ona je rychlejší než já, je to možný. Díky. Já je rychlejší, ty malý jsou svině rychlý, ty mi utečeš. Ty vole. Teď musíme najít auto, nevím, do auto. Ty jsi to neoznačil, sis? No, to najdem. Nebo víš proč? Počkej, tadyhle jsem něco viděl. Když si to udělám, tak budeme... Pojedem si tady. Pojď. Bacha další ta, já ji vezmu. Svině malá být. To je zase ta běžkyně do prči. Hmm? Kam běží, za mnou? Ne, za mnou. Už ne, běžela. Dobře. Jinak na té mapě nebylo po tom updateu, jak byl update, tak tam přidali tu SV98, jo? Počkej, vydrž tak moment. Já... Prosím tě, Gusy, ty jsi procházel to středisko? Jo. Takže máš věci na odběr krve, nebo nenašel to? No, můžeš mluvit, Exlane, můžeš mluvit. Ne, že normálně nebyl v Typesu, nebo vlastně v souborech, nebyla ta nová zbraň, ta SV98. Tak ode dneška ráno jsem to tam přidával, jo, takže by se měla objevovat militárka. Oni to tím updatem, byla 1.25, tak tam přidali vlastně SV98 a na té mapě nebyla normálně. Dobře, já vás nebudu rušit a půjdu. Jo, prosím tě jenom, abys věděl, aby potom nevznikly nějaký nepříjemnosti. Barinknu, když jedeš jakoby od nás, od základny, tak jsou tam dvě pískové škodovky. My tady to je slepý, ale tady nemáme auto. Já nevím, odbočit. A tady jsme byli. My jsme ty škodovky odstrojili, co se týče doplňků, co jsme tam dali. A nechali jsme je tam stát, nic není v kufrech, takže vypadají jako naspawnovaný, jo. Takže si tam buď je smaž, jestli chceš, protože jsou tam dvě vedle sebe, jo. A oni jsou přímo ve městě, jo? Jsou přímo ve městě. Tam ne, co se někdo vezme, když to... Já vím, no tak ale jakoby někdo si nemyslel, že jsou... Barinknu, jo? Barinknu. Když jsou tam dvě vedle sebe, tak aby si někdo nemyslel, že to tam někdo má, víš co, to, aby to tam pak nestálo půl roku. To není zbytej. Co není dobře? Oni mají lifetiming 45 dní. No právě, no. Tak tu máš to samý, jako kdyby se ti ty auta naspawnovaly, tak to... Ano. No, auto se zbláznilo, skončil jsem ve vodě. Hele, zastav. Já tady odsaď půjdu pěšky a tady projdu ty baráčky, jestli tam něco nenajdu. Tak teďka, zrovna si děláme srandu, Mosina nechceš brát, viď? Ale víš, že vemem ho, ty vole. Ale, jestli najedno. Máš ještě místo. No ne, Mosin je na 7.54, že? Těch je tam taky mraky. Beru Mosina, je skoro zničený, ale to opravíme.
ale... Já jsem totiž testoval oblast, kde se objevují M4. To možný. Bude restart. Jo, to jsem ti chtěl říct. Nechceš ty restarty nastavit trošičku lepší než na 10. hodinu večer? Ono je to nastavené, to dělá server automaticky. To automaticky to dělá co 6 hodin. Tak začátek na někdy jindy, no. Tady je asi kreška. Nechceš jít za mnou? Jedu. Tady se hulí za barákem jako svině, takže mám... Jako dát ten první restart prostě, já nevím, třeba v 6 nebo v 7 ráno, tak aby se to točilo po těch 6 hodinách, protože potom ono to docela rozbíjí ten restart, když hraješ jako, že v tomhle ten jakoby, hlavní čas. Já to můžu úplně vypnout a můžu dát restart třeba jenom ráno ve 4, jo, takže... To asi ani nemusíš, jako, ať se to no, ono, restartuje, zase se ono, ten restart stačí jednou denně, jako. Tak ho dej klidně ve 4 ráno, jako Bacha, to není problém. Přijíždíš tam tomu kouři z té strany tvý, jo? A kde ty seš, kurva? No tadyhle. Tady v lese je dým? No, jo, už tam budu. A právě to... Jenom to, že prostě tady tohle ta 10. hodina jako je zrovna v tom nejlepším, kdy se ti to restartne a... A kde je to? Já už jsem... Ty vole, se do toho vrtulníku nedá výst, jo. Ha, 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 ha. Nahoru na tu. A... Jo. A to mě dřív zase... Já nemám staminu. Nemám staminu. A jedno, běž. Nemám staminu. Po vrtuli běž. Dobrý. Já jsem jenom, že jsem neměl staminu. Ježišmarja, hod minul, jo. Bacha, tady běží další. Někde slyším ještě, jaj. Do prčas běž do hajzlu. Já jsem právě se chtěl, že jsem jí ve dvou, protože já nemám rád, že to takhle uprostřed křoví a lesa. Tak to je strašně hnusný. Za 15 minut. Jo, to je chemická hlava. Vy jste kousek od vajsky. Jo, tady je kreška. To tady jsem našel, co jsem to tady našel, náboje. Co to je? 10VS89, to neznám. Nějaký novej ten, no, novej zásobník na 7,54, takže jako... Ještě tu zbraň k tomu najít a bylo by to fajn. Ale mám taktický rukavice zelený, chceš? No, co já mám za rukavice? Já mám nějaký rukavice, no, černý, tak já jsem to. Já si je vezmu, abych tam měl ty pracovní, to naladím k oblečení. Tak dobrý všechno? Mhm. Ale co to tady je? Počkej, já jsem tady viděl. Kde to jsme? Tady je nějakých víc baráků v tom lese, jsem tady viděl, někde jsem běžel, viděl jsem střechy. To je bacha, tady je zombík někde. To tady normálně bude nějaká zase... Ale tamhle vidím barák, tady je barák. Co je, kde jsem? No to tady na mapě není. To tady je zombák. Tady je v lese normálně to. Pozor, další, tak pozor, tady se to na mě asi seběhne. No to je konec celnice, to by tady mělo být označený. Když se to přiblížíš, tak tam jsou. Jo? Mhm. Jo, baráči, vidíš, tak o těch jsem vůbec nevěděl. Bacha, babka. Paní domácí, tady by mohla být kniha, člověče. Bylo by fajn. Já klidně tady zůstanu přes restart a prolutuju to, protože potřebujeme knížku, bez tí jsme úplně nahraný. Tepláková bunda, náboje 357, 16 kusů, super. Já si jednou půjdu s Winchesterovkou do terénu, až budu mít trošku víc náboje. Já jsem zjistil, že jako s Winchesterovkou, jak to pomalu se nabíjí, tak to je. Na prd? To se nabíjí pomalej než ta brokovnice, ale ono to... To ne, ale brokovnice je silnější. Tak dobře, no, tak...
To uvidíš u mě v Barringtonu ve trojce, jak jsem si myslel, jaký jsem frajer, když mám Winchesterovku, že tam všechny zmrzkám, ty vole, a byl jsem rád, že jsem byl rád, vole. Že jsem utek, normálně utek. Ještě to je odtěnčím. Ty vole, to všichni mají, že vole, ze země furt musí chcát krev, vole. Jo, takže já když půjdu tady po té cestě, tak dojdu k dalším domkům. Kolik je do restartu, to bych ještě mohl stihnout. Až tak nemůže... No, tak... Doufám, že jsem na správně natočený. Jo. Tak sem pojedeš, nebo jedeš na základ? Jo, jedu pro tebe. Jo. A to tím tady proberu ty baráky. Tak když trefím do auta někde. A začíná pršet ještě ke všem. Mm. A jsou tady, jo, zombíků tady pár je. Tak uvidíme. Nalákám je na barák, nebo je vezmu z ulice. Asi je vezmu z ulice. Ach, pojďte. To dobrý. 10 minut je akorát to prolutit a... Ty jsi Dexlane tady u nás ještě? Jo, jo, jo. Jo, že to, že je sranda, já tě vlastně vidím, já jsem blbej, já tě vidím, a teďka klutu. Že si říkám, mě tam ten server nemá rád, jo, hledal jsem 10 dílů svíčku. Tyva, chemie. A teďka potřebujeme s Gusem, protože já jsem měl tu knížku na to stavění v tom přístřešku, co mě zmizel. Tak teďka tady lítáme už druhý den a hledáme BBB knížku a nemůžeme žádnou najít. A všichni mají určitě minimálně jich 5-6. Říká mě, ty servery tvoje nemají rádi. Já mám po jedny. No my máme dvě na ten nábytek. Dvě na nábytek. Ale nemáme tu hlavní. A jednu jsem našel kousek tam od vás, jak jste. No jo, no, to je... My to najdeme. Jenom je to v těch městečkách, v těch větších městech je to bývá. Ne ve velkých, ale v těch větších městečkách. No, my už jsme prošli ledas, cos. To je poslední tohle ten barák. Mm-hmm. Tak se tady zašijeme, nebo jedeme na základ. Už jsem procházel, jo? Mm-hmm. Protože ono to je nastavené všechno na industry budovy, že? Takže... A my jsme procházeli tu faktorku celou. Tam těch budov, industry, mraky a nic, ty jo. Tak je prostě, DayZ, to je to říká. Já si teda nejsem jistý, ale já se po restartu připojím až za světla. Já nechci za tmě hrát. No a tady nám končí 16. díl, co se týče 17. tak už vám můžu teďka prozradit, že se bude jednat o letiště, což je tady asi nejrozlehlejší a největší areál, zatím co si myslím teda, na to jsem hodně zvědavý, jak je tady udělaný. Takže pro dnešek je to úplně všechno, já vám za sebe a za Guse děkuju za sledování a King se s váma loučí. Čau, čau.